Čau všichni, vítáme vás u dalšího videa. Čau. Stále nám pokračuje téma zimního focení a ano, Stále máme leden. Je to tak, stále máme leden a dneska jsme si řekli, že připomeneme, připomeneme zase pár dalších produktů, které lidi můžou využít, ať už co se týče ochrany foťáků nebo ochrany vlas sebe sama, zateplení sebe sama, zateplení Prosvištíme foťáku. web koukneme ano. na nějaké produkty, které by nám v tom zimním focení vlastně mohly pomoct. Tak, tak. A nejenom produkty, ale podíváme se i na nějaké vzdělávání, protože to toho předtím je nejde dost. To je důležité. Tak jo, vykopneme to hned první věcí. Máme tady hezký Peak Design Shell, ale to je taková věc, která už je na trhu docela dlouho. Těch shellů je samozřejmě několik velikostí. Ano. Co je jeho hlavním primárním úkolem? Ale je to taková neoprenová pláštěnka vlastně a já, když jsem měl ve svý době ještě neutěsněný stodečko proti povětrnostním a vodním vlivům, a tak jsem si to kupoval právě na zimu a deštivo a tak, když člověk chodí ven s tím, a protože samozřejmě ta to nepřízeň počasí, jako té technice moc nepřeje a není dobrý jako někde, aby tam sněžilo na, na ten foťák. A tahle sa pláštěnka je super, vlastně to člověk přetáhne přes celý ten foťák a má to, má to, krásně schovaný, i když to nosí třeba já nevím, od peak designu na capture nebo na nějakým poprhu, tak je to pěkně skrytý, má to takový kšiltík i přes objektiv ano. a vlastně zadu se dá ta pláštěnka jako hezky zvednout a člověk může fotit a nechat to přes ten objektiv jako překrytý, pak to zase vztáhne dolů a může to zase pustit dolů nebo dát na, to, na ten capture a je to neoprenový, nepromokne to, je to super. Jako, mm. mám, to, mám to pořád a když je jako jo hodně velká mm. neplecha venku, jak to občas beru sebou. Přesně tak. I když už mám vlastně účastněný, jako foťák proti prostě povětrnostním, ale, ale stejně Jistota, jistota. Je, jistota je jistota, přesně tak, když je opravdu fojavice, fouká sníh, a nejenom sníh, já nevím. Tak my jsme teďka třeba byli ve Skotsku, jste prostě na pobřeží, stříká tam ta slaná voda, taky to není úplně jako dobrý, jo. Hmm. Všeobecně určitě doporučuji, mrkněte na to, nezapomínejte se pořádně podívat, jaká je ta. Vhodná velikost hmm. pro vás, dělá se totiž v S, M a L, takže záleží od fotoaparátu, sestavy, jakou využíváte. Tak. Nejenom tělo, ale i objektiv, který Zasně nejčastěji tak. používáte, tak podle toho volit tu velikost, aby člověk potom nesplakal nad dvě že koupil. Malou velikost. Přesně tak. Dalším příkladem za takový jako pohodlý je určitě kabelová spoušť. Hmm. Kabelová spoušť se hodí zejména pro stabilitu foťáků, nebo když fotíte v nějakých podmínkách, kde vlastně nemáte tolik světla, nechcete žádný otřesitý celý optický sestavy foťák, Objektiv. Tak ty kabelové spouště celkově uh, prostě zase trošku přidávají, takový ten, jak se říká, Peace of Mind, prostě hmm. trošku to. Na tu krajinu. Ano, výborná věc. Ano. A, a to samozřejmě budeme povídat, v zimě je zima. Ano, máte rukavice. A já třeba osobně jsem zmrzlík. Hmm. To znamená, mě je furt venku zima. Já se klepu potom, a kdybych měl fotit něco, jak se klepu, tak to prostě nevyfotím nic. Takže díky kabelové spouště by se tohle to dalo obejít a krásně jenom rozklepanou jo. rukou zmačknout. A je. Eh, nehledě na aretaci v režimu BALP, eh, takovýto B máte v označení, kdy vlastně eh, vy eh, zapnete spoušť a zajistíte pojistkou, a potom vlastně s tím máte tu scénu tak dlouho, jak eh, potřebujete, odjistíte, eh, vypne se exponování celé té scény a uvidíte hmm. třeba, třeba pro nějaký Star Trails hmm. nebo něco takového. Hmm. Zase. Eh, zpátky k základům. Je to prostě kabelová. spoušť, tady byla samozřejmě vodné paměti, ale spousta lidí už dneska opomíná jako příslušenství. Používá se hodně telefon a aplikace. a Taky se to dá využít. Zase je to další příslušenství, no. který v zimě, když je zima, vybíjí se baterka, jo. telefon taky jo. na to trpí, že jo. jo. A tady to Easy peasy, prostě připojený a funguje to. Přesně to, tak, krásný. takže zase určitě doporučíme, je tam celá řada e, i ne přímo od výrobců, to znamená, není to Canon, Nikon, Sony, Olympus, ale jsou tady prostě další věci, tady vidím Karuba, Pixel, JJC a já nevím co všechno, takže určitě mrkněte a, a vybídejte. No už jsme to připomínali, ale třetí věcí jsou rukavice pohodlí. Hmm. Člověk je to musí tak. být v teple a v nějakým pohodlí, aby jako fotil, aby se mu fotilo dobře, aby ho to bavilo. A jak už jsem říkal, já jsem zmrzlík, takže prostě dobrý v oblečení je základ a ty hmm. rukavice, co si budeme povídat, to jako v zimě držet ten, ten foťák, tak ty prsty prostě prokřehnou a ty rukavice teplý, fotografický, jsou, jsou dobrý základ a opravdu se hodně hodějí. Samozřejmě největší výhoda, Hmm. Odklopení těch prstů. Ano, ano, odklopení těch prstů. Já mám třeba nějaký z nějakých kozí kůže, člověče. Mám ty Valerety, tyhle z ty Urbex a ty jsou z kozí kůže. Jsem říkal, co to je, já tomu nevěřím. Ale mám je čtyři roky držej. a držejí. Vlastně hmm. Jedině, kde se mi to trošinku ošoupalo, je na tom magnetu, kdy vlastně, když sklopíte ten prst, a tak si ty magnety jako spojí dohromady, že to tam hezky drží, tam ale někoho a... se to ošoupalo, ještě ani to není prošoupáno na ten magnet, myslím si, že z nich dám další 4-5 let úplně mm -hmm. v pohodě a zase mrkněte na to, který jsou vhodný, určitě nedoporučuju, když jsem si koupil své první Valerety, tak jsem si koupil úplně, teďko nevím už, který je to model, ale ty nejnašlápější, který jsou opravdu do minus 20-30 a ty prostě do města nejsou úplně vhodný, ale Zase je dobrý je mít a střídat to, jo, takže do, do města většinou nosím ty urbexy, když jdu někam dál nebo prostě jsem venku fakt dlouho, tak si vezmu ty hodně zateplený. Hmm. A zase mrkněte na to, Valeret uvádí, jestli jsou to rukavice pro opravdu tuhou zimu nebo pro takový střed někde, jo, je to tam, je to tam vždycky uvedený, ale není to jenom o Valeretu, máme tady taky luk, rukavice Lowepro, Fotogloves, eh, který se vlastně prodávají eh, poměrně dobře, a zase jsou dostupnější, takže určitě mrkněte i na ně, může to být hezký, hezký dárek. Hmm. Uh, hezký dárek, anebo vlastně posun pro sebe sama může být i kurz vzdělávání. Ano. ano, určitě. Uh, Fotoškoda jich tam nabízí spoustu, že jo? Uh, ale jelikož se bavíme o nějaký fotce v zimě, ano zimní krajině, tak samozřejmě se tam nabízí vyrazit ven a my jsme tady máme, ukazujeme nějaký kurz na vltavských vyhlídkách, který, myslím, teď tam termín koukám února, mm. půlka února, kdy určitě ještě s nich bude, doufám. Mm -hmm. a, takže tam je taky možnost, pokud jako, nejste si jistý v těch základech, v té zimní fotce, v nastavení toho foťáku a vůbec si chcete jako zafotit v zimě s dalšíma lidma, tak určitě doporučujeme vyrazit tady prostě na vltavský vyhlídky, Pofotit, zažít a uh, udělat si radost. Prostě a dozvědět se spoustu věcí, i od kterou vlastně jak té zimní krajině pomoct. Přesně tak kurz vede Jarna Hora nebo Miroslav Žigo, nebo pojedou v oba dva. Ještě tam je jedno až tři místa, takže ještě tam je prostor, je to opravdu celodenní akce. Vemte si sebou svačinku, projede se opravdu, opravdu hodně míst. Koukám tady, že... Zákruty nejen ale Solenice, naš, ano, ano, ano. Ale i, i te... mlín. Ano. A takže ještě jednou vltavský vyhlídky. To je taková jako lokální věc, ale Czech Photo Travel, s kterým vlastně se fotoškoda hodně spolupracuje, Eh, tak pokud byste chtěli něco trošku eh, exkluzivnějšího, něco na další dobu, tak 14. března vyrází Czech Photo, eh, na Lofoty ve Strály. Polární záře. To je asi sen každého fotografa krajiny a vůbec jako sen spousty lidí. To je hezký. Eh, naučit se fotit a vyfotit si opravdu hezkou fotku polární záře. Takže tady ještě jednou v půlce března naprosto ideální na focení polární záře. Vím, že tam dělají i spoustu dalších věcí, focení krajiny. Tadyhle koukám, že se posedí u nějakého vohínku, nebo to je nějaká dílná kovárna. kovárna jako to je opravdu hezký, hezký kurz, hezká expedice. Jsou tam samozřejmě, dostanete se na takové ty klasické místa z Lofot, ale tuším, že tam byla i nějaká výprava za focením velryb. Hmm. Takže mě osobně by to bylo zimný, velmi zajímavé. zajímalo. zimní Sušený krajina, ryb, tady podívejte vlastně se. celkový zážitek fotografický. No, soby. Ale takže to už je jako uh, opravdu osmidenní expedice promyslete to, mrkněte, místa tam stále ještě jsou. Říkali jsme, vyráží se v půlce března. Takže takový hezký odvírák roku pro spoustu lidí a, jít na to. Ale k zimnímu focení, focení, k zimním pracem fotografa a zážitkům fotografa nepochybně patří projití celkově toho, co jsem nafotil minulý rok. Uklízení disku, třídění fotek, fotek. fotek. A samozřejmě, pokud to dotáhnete až do konce, tak i tisk fotek. No, ano. A tady se asi, už jsme se zase hodněkrát o tom bavili, ale fotoobrazy to je věc, která je strašně trvanlivá a máme to oba strašně rádi. A je to jako teďka právě ten čas, kdy opravdu hmm. sice asi většina z nás stejně vyrazí na nějakou tu zimní krajinu si vyfotit, ale aspoň já to tak mám, že ven fotit nevyrážím tolik hmm. jako zbytek roku. Hmm. Takže je ten čas právě si to projít, upravit si ty fotky a právě si třeba připravit nějaký ty fotky na tisk nějakých těch obrazů, udělat si radost hmm. a i třeba tu zimní krajinu prostě si hodit na ten obraz, protože přece jenom ta fotka... Potom uh, funguje až když je vytištěla, jak ty rád říkáš. Ano, to rád říkám. No a služí se připomenout, že do konce ledna uh, tady je i nějaká speciální akce, kdy vlastně ve Fotoškoda uh, máme uh, 20% slevu na originální kalendář. Takže pokud nemáte, a to nemusí být jenom nástěny, ale může to být i stolní kalendář, hmm. pokud ještě nemáte sfinalizováno a nemáte něco, co vás tím rokem hezky provede ve formě vzpomínek. Tak... Zase je to k tomu krásně v zimě projít hmm. ty fotky, udělat jo. si krásných 12 fotek během celého roku, který ano. jsme nazbírali, včetně těch zimních. A prostě si z toho udělat kalendář na tenhle ten, na tenhle ten náš nastávající rok vlastně a udělat si radost hmm. a každý měsíc tam koukat na tu svoji krásnou fotku. Tak, tak, ta sleva a to někomu darovat. Jo, je to tak. To samozřejmě taky není vždycky, vždycky od věci. Ta sleva 20% platí až do konce ledna. Mrkněte tady na ten článek. Já připomenu teda, že v košíku pak dáte slevový kód KAL20 a tu ta sleva se vám aplikuje na ten košík. No a sluší se připomenout i akce, slevový akce, který je do. že to není jediná. No, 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 Máme tady pořád akci Ušetři s Nikonem, která jede ještě 13 dnů, tady koukám. Jsou tam samozřejmě sety foťáků, objektivy a tak dále. Tady je dálkoměr, dalekohled. Takže opravdu je to hodně, to je, to je určitě zase hezký dárek a Třeba pro sebe. Udělat si radost, Udělat si radost využít využít tu akci, proč ne. Já jsem nedávno například testoval Nikon ZF, to je poměrně nová záležitost, fullframeová od, od Nikonu, musím říct, že ten foťák opravdu perfektně funguje, konec konců budu psát na to i recenzi a moc jsem si to užil. Takže třeba to zf -ko, no... Nebo nějaký objektiv. Když se budeme bavit o objektivech, tak tady vidím i objektivy a akci na objektivy Laova. Zase objektivy, které jsou třeba trochu dostupnější a jsou na ně moc hezký slevy. Dají se dát jak na Sony, tak Nikon Z. Dělají se pro... Elmount, dělají se pro EDF, -ko, protože jsou to samozřejmě manuální objektivy, takže tam není žádný problém, jenom prostě je potřeba opravdu dobře vybírat. Já nevím, chybí vám makroobjektiv, tak si myslím, že zrovna tady, tady to je úplně Cnálý. úžasná optika, cenově dostupný. Zimní večery dlouhý ideální, pro to projectvo, to škodu a, mm. a něco objevit a udělat si radost. Tak, tak, tak. No a dál tady máme akci Sony, Sony. tam jsou nějaké baterie, ale těch není v zimě nikdy dost, no. si budeme povídat. Takže vím, že k vybraným foťákům dostanete... V polika poliká jednu po druhý. Jo, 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 tu np kovou baterii a zdarma, což je nějaký 2000, jede tam i cashback, takže v kombinaci pěkně všechno hmm. se dá. No a pokud byste si chtěli udělat extra super radost, tak tady máme bezrcadlový systém od Lejky. Hmm nebo lajky, pardon. A, a v akci teď aktuálně SL2, jak ve stříbrný, tak v černý barvě. Ale je tam sleva na tu černou, tady vidím 17%, na tu stříbrnou dokonce 30%. 30%. To už jako je pěkný. Pardon. A zase, při si tu s objektivem je tam prostě tady ta, tady ta možnost té slevy. No a v neposlední řadě? Soutěž na Instagramu? Ano, každý měsíc. Stále to běží. Stále to běží už to jedem několik let. A takže se určitě nebojte zapojit se svojí zimní fotografií. Koukněte na Instagram. Koukněte na, Instagram. Hešt, koukněte na hashtag pod soutěží. který má mezi nás fotoškoda. Tam se nechte inspirovat. Myslím, že tam možná bude i Václavová fotka. Jo, tam je, je krásná, tam, která no, tam byla. Tady. Zase, zase, no. Jsem nevěděl, co tam dá. Zapojte motivat. se do soutěže a samozřejmě zase můžete vyhrát. Jo, jo, máme tam nějakou inspiraci zase v podobě fotovideo přeplatného na celý rok. Samozřejmě tištěného, takže opravdu takový ten magazín, který si vezmete do ruky, prolistujete se, začtete se do toho u kafe. Já si myslím, že to je pořád jako platný. to. Ale mě to třeba nikdy jako nevzalo, jako ty elektronické přeplatné dneska jsou, ale že bych si jako tady listoval v magazínu na počítači hmm. v nějakým pdf -ku. Ne, když už, tak si vezmu Slednou, to fotovideo, prolistuju si to, přesně rozhovor si přečtu a je to zkrátka zajímavý. Tak jo? tak jo? Užívejte dál zimu, zimní focení, foďte, držte my... se v teple a budeme se těšit u dalšího videa. U dalšího videa. Mějte se hezky. Ciao. Ciao.